Nemůžeme chvíli poslouchat něco jiného. A co by si představovala? Tohle je klasika. Tohle je klasika. Co to je? Oni přijde až k nám domů, jo? Tak to zkus. Tak ono to funguje? No, a může jich být i víc. Paráda. Radši houslistku. Nebo tohle. Můžeš mít koho chceš? I tebe? Máš zájem? Vážný zájem. Thank you.